No a teďkonc. Teďkonc si vemu měřidlo a změřím a zjišťuju, že mi to nechce zaostřit, protože to je čínský křáp. Na 4000 koupenej. Zdar, bando. Dneska se dostal k tadyhle kválcům z Pionýra, tak jsem si řekl, že by bylo docela dobrý natočit menší videjko o tom, jaký je rozdíl mezi Java 5020 a 0.5, jaký je mezi tím rozdíl, protože ty válce jsou na pohled v podstatě identický a na první pohled je nelze rozeznat, tak jak se vlastně tyhle válce rozeznávají a jaký jsou tam menší drobný rozdíly mezi těma dvěma motory. Takže, jak se poznají dva válce? Mám tady nějaký dva válce a jak teďka identifikuju, jestli to je z 20 nebo z 0,5. Takže, jsou dvě možnosti, jak to poznat. Za první věc je výška výfukového kanálu. Výška výfukového kanálu, když tady najdu někde šuperu, kterou tu mám, tadyhle. Výška výfukového kanálu nám určuje, kolik ten motor může maximálně točit a jakou má kompresi. Takže u Javy 20 je rozměr tenhle ten, který tady teďka zhruba měřím, tenhle ten. Prostě od hořejška té vložky až tady k té hraně, tak u Javy 20 je to 29,5 a u 0,5 a u 0,5 je to 30,5, což je mimochodem stejný rozměr jako má Simpson, jo. Dá se to změřit i tak, že si to teda vemu takhle, tu šupleru, takhle si tam strčím, i když to není úplně ono. A tady nám měříme, není to vidět a já tady mám 30,5 tam bude teda. Tady se měří to nepřesnosti vzhledem k tomu odlitku. Ale tenhle ten válec se teda zdá být na 0,5. Já to měřím teda tak, že takhle si tam vrazím tu šuperu. A tady se třeba dá do toho buďku z plechu, nebo prostě si takhle vysunu ten loukoměr, není to úplně přesný. Ale dá se to změřit a to je to nějakých 30, což je divný. Ještě to přeměřím pořádně obou ruč. A takže je možný, že teda jako tenhle ten rozměr je takovej pofidérní, protože tady někdo mohl s pilníkem si trošku s tím pohrát, s tím kanálem. A tím, že se vlastně tady zvedne hrana, tak se zvedají otáčky maximální motoru. Ale pokud zůstane hlava taková, jaká je, tak pokud se tady hrábne takhle pilníkem a zvýší se otáčky, tak se mimochodem sníží komprese. A kdo to nechápe, tak tady máte video, který vám to vysvětlí trošičku. I když je to tam zmíněný jen tak trošku. Takže to je první věc, jak zjistit orientačně, jestli je to 0,5 válec nebo ne. Jak to zjistit teda? Zjistí se to podle šíře přepouštěcích kanálů a to se dá změřit tak, že já si tady takhle vrazím papír a obkreslím si ho. Takhle jsem si ho tady obkreslil prstem špinavým. No a teďkonc si vemu měřidlo a změřím. Tak a nevím, jestli to bude vidět. Ostří to. Zkusím přisvítit. Jo, takže tohle to vypadá
Takže tohle to podle té šířky vypadá, že to je 15. Takže si to zkusím tady šuplerou vzít, protože fakt je to teda prudká improvizace. Nastavím si tady 15. Ano, je to 15. Takže to znamená, že tohle to je válec z 0,5. To si tady hnedka můžu poznamenat, abych to věděl. Tohle je válec z 0,5, protože 0,5 má šíři přepouštěcích kanálů 15. Takže to se dá i podle toho pamatovat. Když je to 15, tak je to 0,5. Mohlo se to jmenovat Java 15. Místo 0,5. A pokud je to Java 20, tak tam je šířka těch kanálů zhruba 20. On je to asi 19, takže taky se to dá pamatovat. Jo? Takže Java 20, přepouštěcí kanál má šířku 20. Nebo 19. No. A když je to 15, tak je to 0,5. Jednoduchý. Takže u druhé válce jsem si provedl stejnou věc. Je to vidět tadyhle. Zase jsem si takhle obtáhl prstem kanál. A vemu si posuvku. A přijde mi, že to je stejný, takže já si tady na posuvce nastavím 15. Na posuvce nastavíme 15 a změřím. Vlastně tak. A změřím. A zjišťuju, že to bude 15, takže tohle je taky 0,5. Jo, takže je to jasný. Takže tohle jsou rozdíly mezi válci. Když takhle nevíte, tak se to takhle jednoduše dá poměřit. Takže to jsme si ukázali válce a teď si ještě ukážeme hlavu, protože hlava to je hlava motor. Takže hlava taky vypadá dost podobně, někde mají tady nahoře u svíčky takový ozdobný rantlík, ale podle toho se to fakt poznat nedá, protože některý to mají, některý to nemají, jak jsem zjistil. Nevím, jestli to má nějaký pravidlo. Takže 20, to je asi známá hlava, má takovýhle schůdek. Ale pokud budete mít takovouhle hlavu a ten schůdek tady nebude, bude tady normálně takový ten půlkulatý prostor, tak to je hlava z 0,5. Pokud máte 0,5 motor, tak tam se předstih šteluje 2,3 až 2,6. A tady u 20 se šteluje předstih 1,6 až 1,9. Ale pozor, uvádějí se dvoje hodnoty. Pro oba dva motory platí dvoje hodnoty. Třeba u 20 to vem z hlavy. U 20 je to 1,6 až 1,9, ale některý manuál uvádí 1,2 až 1,5. A to 1,2 až 1,5, to je, když se to měří přímo. Jo? Když mám takhle motor se sundanou hlavou a měřím takhle předstih a měřím to takhle posuvkou třeba nebo nějakým hloubkoměrem, tak platí hodnota 1,2 až 1,5. A pokud to měřím tak, že si tady do svíčkové místo svíčky dám indikátor a měřím to indikátorem, tak protože ta svíčka je nakloněná, vůči pístu není rovně, tak platí ta hodnota 1,6 až 1,9. A u té 0,5 je to taky tak nějak a teď se nejsem jistý, jak to přesně je, ale řekl bych, že taky to bude stejný, že ten předstih na ten přímý, na to přímý měření bude asi trošku menší. Takže ještě jednou. 20, menší předstih, větší komprese, o tenhle ten schůdek, větší kanály přepouštěcí a menší vejška od hrany kanálu vejfukovýho. 20 bez schůdku, menší komprese, větší předstih. Jo, potom ještě se to dá poznat tak, že samozřejmě, když máte motor celý, tak tam je takovýhle kryt, oválnej, takovýhle kapkovitej, tak to je 0,5. Spojka tam je takovýhle systém. Pokud je tam ta páka, tak to už je 20, že je tam ložisko navíc. A taky je tam ještě rozdíl v karburátoru u těchto motorů. Tohle je on. U 20 je karburátor 2917 PS. Takže 17 to je průměr difuzoru, to je tohle. 29 to je snad i o nějaký otryskování a to PS, tak to PS určitě bude znamenat považské strojírny. Jak se to dá poznat jednoduše, co to je za karburátor, takže buď si změříte tadyhle teda průměr difuzoru, když to bude 17, je to 20 karburátor, když to je 15, tak je to 0,5. Pak je rozdíl samozřejmě znatelný hnedka tady zvenku, tady ze spodu, tady má být takový šroub, jo, tenhle karburátor je takový zničený, tady je to stržený, takže pokud je tady ten šroub, tak je to 20, protože když ho odevřu,
Tak u 20kového karburátoru je tady takovýhle plovák, který všichni známe, že jo? Tenhle ten. A tady je samozřejmě ten plíšek, který tady teda chybí, kterým se štyluje hladina. Ale 0,5kový karburátor to takhle nemá. 0,5kový karburátor má normální plovák s jehlou přímo na to prdoletovanou a tady to zajíždí do toho, jako to má třeba 200 páďa stará kejvačka, jo? Takže to jsou asi ty nejzásadnější rozdíly. Samozřejmě u 0,5kového karbce jsou i jiný trysky, jo? Hlavní tryska je jiná než u 20ky. Menší, samozřejmě. Takže to je asi tak všecko. Já se omlouvám za lehkou improvizaci tohoto videa. Čau. Snad to někomu pomohlo.